Open House Praha, to je festival, který se letos bude konat už po páté. 18. a 19. května se opět otevřou běžně nepřístupné architektonicky zajímavé objekty. Zapojí se celkem 80 budov. Na našich webových stránkách už máme spuštěné všechny objekty a je možné si je filtrovat buď podle městských částí nebo oblasti nebo typologie. Každého zajímá něco jiného, někdo chce jít do sklepení, někoho zajímají historické paláce, někoho moderní šetrná architektura a někoho výhledy na Prahu. Takže si mohou diváci už teď filtrovat budovy, které je zajímají. Festival se v letošním roce rozprostře na území 10 městských částí a těšit se můžete na 38 nových objektů. Záštitu nad celou akcí poskytlo hlavní město Praha. Záštitu udělal jak pan primátor, tak několik jednotlivých radních včetně mě a zároveň jsme zpřístupnili několik budov v majetku hlavního města Prahy. Týká se to primárně Desfurského paláce, dále to jsou radniční domy a dále to je rezidence primátora. Jedním z objektů, kam mohou zájemci během konání festivalu zavítat, je i Strahovský stadion. Strahov je určitě unikátní svou velikostí, jedná se o jeden z největších stadionů otevřených na světě a také jeden z největších sportovních brownfieldů na světě, protože je nevyužitelný, je obtížně využitelný a je to i velká, bych řekl, výzva pro architekty, urbanisty, co s touto památkově chráněnou stavbou dál, takže je to několik věcí najednou. Vstup do všech budov bude zdarma bez předchozí registrace. Kompletní informace jsou na webových stránkách www.openhouse.cz.